Čus párci, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu se budeme věnovat multivanu. Já tady to dotáčím spíš, protože k tomu nemám úvod a nemám ani závěr, ale je potřeba to nějak uzavřít, protože jak jsem si to přetáčel, je to už docela dlouhou dobu, tak jsem tady na to nějak zapomněl a tak nějak jsem to různě proházel, takže k tomu dotáčím takhle tadyhle ten úvod. A na multivanu se toho poměrně dost událo, i co se týká vizuální stránky, jako takový, že mi to lidi normálně zničili za tu dobu, za to léto. Není to úplně hrozný, všechno se tak nějak jako opravilo až na jednu věc asi. Ještě než se do toho pustíme, tak jsem chtěl říct, že na e-shopu jsou nový trička, jsou tam kšiltovky, voňavky, ještě další věci i na auto, nějaký záslepky, držáky na značky, magnetický držáky na značku, tak mrkněte na to, teďko tam budou věci přibývat, tak koho by to zajímalo, mrkněte na to. To samý začínáme tvořit komunitu na Hero Hero, je to dobrovolný, kdo by chtěl podpořit i tadyhle s tou formou, nejenom zakoupení třeba věcí na e-shopu, tak samozřejmě může, ale nemusí, je to fakt jako na každém z vás. Koho baví tadyhle z toho obsah, budu jedině rád, když ho bude moc vytvářet jako společně, že mi tam budete moc říct, to samozřejmě můžete i tady pod komentářema říct mi, co se vám nelíbí, co vás baví, co vás nebaví, co dělám špatně, co nedělám špatně a tak. Takže to bylo jenom tak na úvod. A ukážu vám teda multivana. Ten se změnil i vizuálně. Ke kolům, který jsem zvolil, tak ty vám ukážu na konci videa. Protože ty tomu dodali takový final touch. Ale chtěl jsem vám říct, že co se mi tady stalo. Takže dva dny potom, co jsem to auto doleštil vlastně, tak bylo náledí a padal sníh. Já jsem naštěstí jel teda pomalu. A nebylo to ani mojí vinou, ale vinou srnky, která mi narazila do tady řidičova dveří. Jo. Takže mi provalila tady dole dveře. Takže to mi naštěstí Milan vytáhnul bez problémů. Takže to se jako doleštilo a ve finále tam nic nebylo, protože hlavní náraz byl asi do prahu, který byl tvrdý, protože to byla fakt jako rána úplně. No a dorazil jsem ji zadním kolem. Tak se mi tam roztočila trochu, ale žádný větší škody to neudělalo. Já nevím, jestli mám někde video z toho, jak to bylo prohlý, nebo fotku, to nevím, jestli dohledám. A tak to byla první věc, jo. Hnedka dva dny potom, co jsem to udělal, aby to se to lesklo, bylo to hezký. Asi dva měsíce na to, to stálo na sídlišti a děcka prostě z kopce na to poslali normálně gumu s diskem z auta, nevím, kde se na sídlišti tohle to vzalo, ale prostě poslali to z kopce a narazilo mi to do zadních dveří, takže ty se prohly, ty se musel vyměnit, takže se měnily celý zadní dveře znova. Nepříjemný to, no, ale přežil jsem to. No. A po tomhle tom jsem si řekl, že to zavřu tady do garáže a vemu si to jenom, když budu potřebovat. Takže jsem si řekl, uděláme si s Borisou hezký den a vemu to na vyvenčení jak jí, tak i mulťáka. No, co se nestalo? Já už jsem to zaštětečkoval, jo, ještě jsem to nestačil vyřešit. Tak mi to tady někdo škrábnul takhle celý až dolů, takže tady byl bílej prostě škrábanec. Nevím, jestli někomu něco spadlo, nevím. Prostě samozřejmě nic tam nebylo za stěračem, že se aspoň někdo omluvil nebo něco takového, tak vůbec. A poslední věc, která se mi stala, nevím, možná je to trošku smolný to auto, jo, já nevím. Tak mi tady vletěl na dálnici šutr tady do okna, naštěstí se to teda nerozlezlo, takže nemusím měnit okno. A šel to do toho clonítka. Takže možná třeba to trochu zachránilo to clonítko, nevím, nemyslím si úplně, ale tak tohle, co se mi s tím stalo. Takže tohle bylo tak naschrnutý, jako úplně. A v tomhle videu vám ukážu, jak jsem tady dodělával US svícení na multivanu, protože tady jsem dával vlastně z parkovačky, jsem dával oranžovou žárovku, tady přes moduly jsem to rozsvícoval a udělal jsem i žlutý mlhovky. Takže teď už jste stejně viděli ty kola, tak ono to je jedno. No a dával jsem vlastně tady polep na tu stranu. Tento teda dost rozbil to auto a celý se to jako změnilo.
No a potom další věc, teda jsem tam dával, já nevím, jestli dohledám ty záběry z GoPro, jo, protože nevím, kam se mi podělo to GoPro, to fakt nevím. Tak mám tady vlastně světla z GPčka, takže jsem to tam vypinovával celý a jediná úprava, co na tom potom byla, tak jsme dávali do PPFka i ten proužek tady, aby to celý k tomu ladilo, aby to bylo takový tmavý, což si myslím, že tomu jako sedí a dal se tady sloupeček na okno, klasicky, jo. Ještě vám můžu ukázat Boži, který tady lítá v pokojíčku. Vůbec nevím, kde je, teď tady. No jo. Ježiši, to je ale hezký pejsek, no. Takže takhle. No, tak jako hoši, to prostě vypadá přesně tak, jak jsem chtěl. Je to luxusní. A má amík, jak svině. Takže tak, no, to je tak jako divně vidět, ale svítí jako stejně, no. No minimálně hodně podobně, jako. Takže za mě velká paráda. Už s tím začínám být spokojený konečně. Už je to tak nějak podle mých představ, to auto. Takže ještě pár dodělávek a zvenku by to mohlo být hotové. Až teda na kola, tohle jsou zimáky. Kupoval jsem vlastně nový zimáky. To disky zůstaly stejný, akorát gumy teda. A na léto samozřejmě přijde něco jiného. Nevím, jestli budou tmavý, anebo zůstanou stříbrný. To vůbec nevím, ale chtěl bych jako asi tmavý kola. Ale to uvidíme všechno, ale tohle je bomba. Ježiši. Boží. Už s tím začínám být spokojený. Takže já tam dal teda ledky. Vypadá to tak, jak jsem očekával. Já vám to ukážu, já to musím dát akorát klíč. Hele, já si myslím, že je to pěkný. Já už jsem s tím tak nějak spokojený. No. Takže za mě velká parádička. A tím, že jsem tady včera skončil jako zase pozdě, tak už jsem to ani nenatáčel. Tady jsem si udělal nějaký samolepky, jsem si vyřezal, co přijdou tady na bok. Dopředu. Uvidím, jestli to tam zůstane. Na tom okně asi tady, na tom velkém asi určitě. Akorát jsem nevěděl, jestli to mám dát matný černý, a nebo žlutý. Nakonec teda jsem se rozhodl pro žlutý, aby to bylo vidět, ale uvidíme. A tohle je prostě pěkný, jako no. Ještě by to bylo chtělo dolů, viď, pořádně. Je mi to úplně jasný, no, takže hele, já to tam jdu zkusit nalepit. A bude to cajk. Já jsem hrozně rád, že jsem se posunul už jako k tomu a jsem i z toho vyléčený jako z předchozích jako věcí, co jsem takhle řešil. Že třeba, co se týká těch samolepek, takže jsem si pořídil plotr a můžu si to řezat sám. Že si to udělám přesně podle sebe, jak to potřebuju. A nemusím nikoho otravovat. Takže já si myslím, že to bude skvělý. Je to dobrý. No a jdem to tam teda zkusit nalepit tady na tu stranu. Já jsem si ještě pohrával s tím, že bych to protáhnul jako úplně do té hrany, jako že bych je více dostáhl, tadyhle ten nápis dole, to, jako to je Randians, tak já Němec, ty vole. No, takže bych to protáhl až sem, ale to se mi tolik nelíbilo, takhle se mi to líbí jako daleko víc, jak je to, jo, že to není úplně jako to, no, zároveň, že to dělá takovou, no, prostě design. Prostě se mi to nelíbilo tamto, když jsem to zkusil, jo, takže tak, no, tak jdem to zkusit nalepit. No ježiš, to je ale hezký pejsek tohle. Jak to děláš, člověče? No jo. Hele, když už jsme u těch světel, jo, tak já jsem pořídil ještě GPčkový světla, jo, neboli faceliftový, takže tady je mám i s paticí. Opět děkuji Mírovi, že jo, to je jasný. No a bude to vypadat o dost lépe, akorát, co jsem se dočetl, co jsem si vyzjistil, takže se musí, on ten konektor je tady úplně stejný, ten podlouhlej, Tidelands, ale musí se to přepinovat, protože tam je jinak elektrika, snad zpátečka s mlhovkou, nevím, jak to tam je, mám to vytisklý,
respektive v telefonu to má. A tak se to vypinuje, přepinuje a mohlo by to být dobrý. Bude to vypadat zase novější to auto. A to ze světel, vlastně ještě ne, ještě, a to už jsem prozradil, vepředu půjde ještě PPF-ko. Takže tohle bude vypadat daleko líp. Já tam rovnou nahodím ty spotky, abych tam mohl dát ty kryty těch, jo, tadyhle z těch spotků. No, takže jdem na to. Na to dám zase na GoPro. Hele, ještě vám asi řeknu, jak to, kdyby se to náhodou někdo chtěl udělat. Tak ty světla mají úplně jinou tu patici, jo. Jak jsem říkal, proto se to musí přepinovat. Takže ta patice je úplně jiná, než na těch, než tadyhle na těch. I když to tady vyndám, tak to musíte vidět, že jsou i jinak rozestavěný ty žárovky, jo. Takže to je takhle. A musí se to vypinovat teda. Tam je takováhle pojistka v tom konektoru, tady zasunutá. Jo. Tu vyndáme a pak to vypinujeme. Takže to se dělá takovýhlema vypichovákama. A já se to pokusím vám ukázat, jak se to dělá. Vy se to tam do toho strčí, zaverglujete s tím, jo. A on vám vypadne. Musíte tahat tady z druhé strany ještě. To se to blbě dělá takhle, ale... Jde to, ale je to takový horší, no. Takže kluci, mám to vypinovaný. No, vypadá to takhle, já vám sem hodím potom snad dal nějaký screen na to, jak to má být zapojený. Vlastně vypíchával jsem to tadyhle s tím malinkým. Jo, ono to jde. Určitě by to šlo jako na pankáče kancelářskou sponkou nebo něčím takovým, protože to bude mít stejný takovýhle ten tvar, jo. A ještě jsem si vzpomněl, že bych možná měl vyřešit jako o žárovky, že jo. Ale to, co já jsem koupil, když teďko budu nasvícený moc. To, co já jsem koupil, tak mají už žárovky v sobě, takže to je paráda, takže to nemusím řešit vůbec. A tím je to vyřešené, takže to zamontuju zpátky a teď jsem si tady pustil novýho Hugo Toxe. Parádní, zase prostě starý laus normálně, jako to bývalo, takže za mě velká paráda. Takže si to už tady užívám po druhý. Takže hele, zase je půl jedný ráno, samozřejmě. Vodňa je zralý jít spát, jako já, úplně stejně, že jo? To dneskej pejsek, ježiši, no jo. No hele, a teda auto vypadá neskutečně dobře, ten nápis tomu pomohl. Jak blázen. Vypadá to fakt hezky a hlavně teda, jako je to fakt jako pěkný, je to fakt jako, až se doladí zítra ještě ty světla přední, ty mlhovky a ten blinker, který tady svítí, tak jako za mě to bude velikánská paráda a bude to moc hezu. Jak blázen, ještě vyndat ty zadní vysunout podložkou ty zadní kola, jo, aby to bylo zároveň. A já budu spoko. Normálně budu spoko. No, takže až se to vysune, tak já budu spokojený. Velká paráda. Jo, bohu, jdeme spát, vy. No, co? Aspoň tady už je teplo, jako no. Z tohohle teda mám velkou radost. A ještě si pohrávám s tím, že bych dal tady dolů černou matnou. Já dám zase i asi sloupeček sem, černý matnej. To uvidím zítra, já se to musím vyřezat a uvidím, když tak to sloupnu, možná to nechám jenom prázdný, uvidíme, jak to bude vypadat. Jo, ty jsi tam na koberečku, jo? Co? Český pejsek, no jo. No nic, ale já jdu domů, pokračujeme zítra. No hele, abych vám to řekl, co se tady děje, jo. Tuníme tady světla. Dává se tam PPF-ko, bude to takhle krásně. A je to tady zas. Nahřívá tady kachnu, aby jsme to vytlačili jako z těch, aby se to krásně zahnulo. A bude to dobrý. Jinak teda stavil se za náma tady Mára. Ukaž Kára. Jdi do prdele. A dávali jsme mu tam ty magnetky, no. Aby to měl hezký sundavací jako vepředu, no. Takže,
Že paráda, no. Pořádná americká kára, nebuď hulvát, ukaž kára. No. Děti bez domova. Cože? Je tam si jak děti bez domova. Ježiši. No, takže natuníme i to druhý světlo teda a bude to pěkný, no. A ještě je tady Vojda teda, v pokojíčku. Kdybych věděl, že mě budeš natáčet, tak jsem se došel ostříhat. Takže jste to teda vydrželi do konce videa a máme tady konec videa, logicky. A, takže vám ukážu auto jako celek. Je to teda celý černý. Kola jsem volil 19 dvou rozměrů Rotiform KPS. Za mě hrozně hezký kola, ty se mi moc líbily. A vepředu mám teda 8,5, vzadu 10. Tam je viditelnější ten konkáv, jo, než tady vepředu. No je to teda špinavý, protože jsem s tím jezdil. No a jdou tady krásně otevřít dveře, já nevím, jestli to bude vidět. Je to fakt na milimetry, ale dá se to otevřít naštěstí. Toho jsem se bál fakt hodně a myslel jsem si, že s tím bude laborování. Naštěstí tohle to sedlo úplně bez problémů. Takže to auto vypadá fakt jako nádherně za mě. Já jsem původně chtěl 20. Nakonec teda si myslím 19 akorát, i vůči tomu, že zatím budu chtít tahat plaťák, tak zvolit gumu a tohle, tak takový kompromis. Kdyby tam byly 20, úplně si nejsem jistý na nějaký ten komfort i prostě nějaký obutí a snižovat to asi taky úplně nebudu, já nevím. Jo, ale znáte mě. Prostě to je, prostě jako snesl bych to níž, jo, logicky, ale asi nebudu. Jo, zase takhle je to furt pohodlný, dá se za tím táhnout a když za to dáte vlek, tak logicky zády to bude níž, jo, že to bude mít nějakou zátěž. No a teď je to tady vlastně samý Rotiform skoro, jo. Takže tady mám KPS a 19, tady mám Boots M, který jsem přivez. Ty se mi taky hrozně líbí, ale jsou 5x112, takže ty na to nedám. A ty jsem vlastně přivez víceméně jenom na kšeft. Takže, ale hrozně se mi líbí ty kola, jo. Prostě jsou moc hezký. Takže tady mám přerotiformováno. A ještě tady mám, já teda ke skiny nesnáším, jo. To se mi nelíbí, ale tady ty se mi docela líbily. Tak jsem je taky vzal. Taky 19, no. Takže teď jsem tady překolovaný celý, ještě vzadu mám nějaký kola. Takže to je hrozný. No a nevím, třeba je změním, třeba ne. Bůh ví. No, ale chtěl jsem to tak nějak shrnout, protože za tu dobu, přes to léto, jsem to auto jenom užíval a jezdil jsem, taky jsem moc nenatáčel a bylo pro mě důležitý teda to nějak takhle uzavřít, abych mohl točit jakoby znova. V budoucnu nás čeká montáž nezávislého topení, to tam určitě chci, to mi tam chybí. A možná nějakou jakoby rychlou kempovací ve stavbu v tom smyslu, aby jsme tam měli nějakou madraci nebo něco takového, aby se v tom dalo rychle přespat, protože to jsme taky teďko dělali, že jsme s tím jeli spát a úplně na té kůži to není nejlepší jako spát, takže to chce vymyslet nějakou madraci. Takže tomu bych se chtěl pověnovat, ne asi, takže tak. No, tak to jsem teda líknul, co vás bude čekat, co vás nemine asi přes zimu. No a ještě musím vlastně svěcit nádrž. I v rámci toho topení a ještě dalších věcí. Takže to je asi všechno. Mějte se hezky. Já doufám, že to nebylo úplně moc dlouhý. Trošku jsem se rozkecal, jsem si dlouho nepovídal takhle o téčku, protože opravdu jsem to natáčel někdy v únoru, nejpozději asi si myslím. A pak už jsem na tom jenom dělal nějaký dodělávky. Takže mějte se hezky, mrkněte na e-shop, případně Hero Hero a těším se na vás u dalšího videa. Čus!